Ahoj děti, na straně označené bě, pě, vě, čtyři pokračujeme druhým cvičením. Tento typ cvičení jsme již dělávali, takže si říkám, že po přečtení zadání to zvládnete jistě samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se, řešení porovnáme. Tak, držím vám palce. hotovo. Říkal jsem po přečtení zadání, takže když to platí pro vás, platí to i pro mě. Nejdříve přečtu zadání. Prohlížej cvičení 1, přečti a napiš ano, ne. Tady mě napadá. Napadlo někoho ano, ne psát psacím písmem? Výborně, mám radost. Takže řešení prostřednictvím sacího písma je také v pořádku. Tak teď se podíváme na to, jak jste to mohli řešit. Jedno z děvčat je věrka. Pozor na předložku. Tak máme tady to první cvičení. Podíváme se, která věta nám pomůže. Dvě kamarádky. Věrka a Bětka jsou velké kamarádky. Ano, tady je Věrka. Takže jedno z děvčat je Věrka, ano. Tak. Druhý výrok, druhá věta. Druhé z děvčat je Květa. A to si myslím, že není pravda, protože tady je Věrka a Bětka. Takže žádná květa. Ne, ne. Takže tady ne. Věrka má copy. Ha. Takže pozor. Copy. Tady ta nemá copy. A teďka která je která? Věrka má ráda žlutou barvu. To je ta. Mm, takže bětka má, má copy. No, tohle bylo trošku náročnější, tak doufám, že to mám dobře. Říkám, že ne, že bětka má copy. To je ta dole a ta má ráda červenou barvu a bětka má ráda tmavě červenou barvu. Mhm. Rychle běhá věrka. Takže zase se podíváme. Věrka má ráda žlutou barvu, takže to je tahletá. A má na sobě to běžecké tričko, jedna umí rychle běhat. Jo, tak teďka Věrka, ano, rychle běhá Věrka. Tak, žlutou má ráda Bětka. Takže pozor, to je, tady je to, Bětka má raději tmavě červenou, takže to není pravda. Tak a teď se podíváme na to řešení. Ano, ne, ne, ano, ne. Tak. A vy to máte také tak? Výborně, gratulace, pamatujete si, o čem jste četli.